Vítám vás u dalšího videa na kanálu allstarscollections.com. Dneska si budeme představovat mezinárodní karty, to znamená španělský Megacracks od Panini. A aby to nebylo málo, tak ještě nějaký balíčky, samolepek, taky ze španělská La Liga 2016-2017. Nebudu zdržovat. Rovnou začnu Megacrackem. Tak. Je to v podstatě obdobný jako Adrenaline XL, akorát kartičky vypadají trošku jinak. Tak, tady Rakitič. A to je ten důvod. Jsou oboustranný, což se z nich stává plnohodnotnýma kartama. A je tam spousta vychytávek, jsou tam trenéři. Jsou tam samozřejmě inzerty, ale jmenují se po španělsku, takže vlastně ve španělštině jsou tam většina, když teda zrovna Mega Heroes tak nevypadá. Nicméně můžeme se podívat, jaký ostatní inzerty tam jsou ještě. Jo. Mega Heroes, Mega Rockies and Top Figures. Takhle vypadají znaky. Tak, ještě tady máme jeden balíček na ukázku. Pozadí můžete vidět, že už máme v prodeji samolepky Champions League i karty. A také karty Top Smash Attacks Premier League. Tak, Mega Rockies, Pongonda a... Takže nějaký Supermana jsme štěstí neměli. Uvidíme, co v samolepkách. Tak, balíček ve Španělsku stojí cca 70 centů. Samolepky vypadají stejně jako loni, jsou teda na šířku. Tak, oblíbená taktika trenéra. Tak. V Španělsku je ten trh trošku odlišný, tam se moc neprodává FIFA 365. Ale za to se tam Zinedine Zidane a samolepka. Trenér Real Madrid a Keylor Navas. Tak ještě poslední. Tak samolepek je 6. Tak samolepka Suáreze. Tak a lesklá insertní rainbow samolepka. Poslední samolepka. Tak, to je všechno, co se týče španělské ligy letos. Pokud byste měli zájem, pokud byste chtěli mít možnost koupit u nás na stránkách, určitě nám to pište do komentů, lajkujte nás a my se vám budeme obměňovat čím dál širším spektrem unboxingu, respektive breaků. Pište, o co byste měli zájem, co byste chtěli vidět, co by vás zajímalo a co byste chtěli, aby jsme rozbalili pro vás. Tak jo, mějte se hezky, zatím čau, ahoj.